Návštěvníci skleníků Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy se můžou rázem ocitnout v amazonském pralese, střední Africe, Asii nebo Austrálii. Právě z těchto míst totiž pocházejí ptačí exempláře nedávno otevřené výstavy exotického ptactva. Některé z nich jsou velmi vzácné, třeba takový strdimil. Strdimilové jsou drobní ptáci, krásně pestře zbarvený, specializovaní na příjem nektaru. A většina druhů pochází z Afriky, některé druhy i z Asie a z Austrálie. Jako jedni z mála umí téměř zastavit ve vzduchu a vznášet se tak nad květy, ze kterých sají nektar. Na slunci se jim mění zbarvení peří. Kromě celé skupiny těch strdimilů, tady najdete velice vzácné nektarožravé květomily modré z Jižní Ameriky. Najdete tady 4 druhy, celou kolekci tangar, což jsou zase plodožraví pěvci z Jižní a Střední Ameriky. A poté tady najdete velice vzácného kakadu a havraního, což je jeden z největších černých druhů kakadu pocházející z centrální Austrálie. Ptáci, kteří jsou na výstavě tady u nás, tak jsou převážně z chovů, buď z chovatelských stanic, nebo vlastně tady máme ze zoo park zájezd ty strdimily a i toho kakadu havraní. Některé z drobnějších ptáků si lidé můžou pořídit i domů. Já mám ráda hodně žaka, že bych se ho možná jednou chtěla i pořídit. Já sem chodím každý rok. A mně se tady líbí astrildy, já mám ráda. Nejvíce mi tady líbí i ty nejvíc barevný. Výstava exotického ptactva potrvá tady ve sklenících botanické zahrady Univerzity Karlovy na Praze 2 do 1. září.